A co, kdybyste udělali u mě výjimku? A proč to? Vy nevíte, kdo jsem? Ne. Jsem Joe Kingman, baby. Quarterback bostonských rebelů, jsem naprostá jednička na hřišti a v tom vašem srdíčku. Král fotbalu. Nikdy neříkám ne. Ne? Nic? Aha. A víte vy, kdo jsem já? Ne. Jsem Monique Vasquezová, ta, co má baletní školu. Ta, co nepřijímá nové studenty, pokud nemá naprostou jistotu v tom, že jí budou rodiče pomáhat. Tak fajn, fajn. To bych mohl slíbit. Jdeme. Nezná Joe Kingmana. Ta musí žít v jeskyni.